Emil Artur Peterman byl synem notáře z Vlašimi. Vystudoval gymnázium v Benešově. Od roku 1904 studoval na Akademii výtvarných umění v Praze u profesora Františka Týleho. Z akademie byl vyloučen v roce 1908 za kázeňské přestupky. Peterman byl všestranně nadaný, ale často neukázněný. Díky tomu se o něm šířily fámy a legendy. Již za studií 1907 se podílel na vytvoření malířské skupiny Osma. Jejímiž členy byli např. Emil Fila a Bohumil Kubišta. Jako malíř inklinoval zprvu k postimpresionismu a expresionismu. Později byl ovlivněn kubismem a sociálními motivy. Kromě obrazů tvořil kresby, ilustrace a karikatury do svých knih a časopisů.